Jedním z docela častých postesků, které slýchávám od žen, je, že je partner dost nevidí, neslyší, nevnímá. Že se mu něco snaží sdělit a on to přehlíží. Nebo mají pocit, že jsou na spoustu věcí, která souvisí s péčí o domácnost a o děti sami. Že nemají od partnera tu podporu, kterou by potřebovali. A nebo že nemají podporu pro sebe, proto aby mohli dělat to, co jim přináší radost. A mnoho žen má pocit, že ve vztahu už roky opakuje něco, co už se vůbec nedá vydržet a že on to neslyší. A je to opravdu chronicky častá záležitost v naší společnosti, kdy žena má pocit, že něco jí bolí, vadí, snaží se to předat na druhou stranu a nic se nemění. Není to vyslyšeno, není to vnímáno, nic se nemění. A na druhé straně je muž, který docela často mívá pocit, že všechno je v pořádku a že tu a tam nějaký mráček, ale že vlastně on dělá to nejlepší a věci jsou OK. No a co s takovou situací, která, pokud se v tom poznáváte, tak vězte, že nejste sami, protože za 20 let, co pracuju v oblasti vztahu a intimity, se s tím setkávám opravdu často. A na jedné straně my bychom si mohli říkat, jo, tak je to vztahová věc a na tom vztahu by měli pracovat oba dva. Nebo ne? No jo, ale co dělat v situacích, kdy jeden pracovat nechce? Kdy jedna polovina toho vztahu má pocit, že všechno je přece v pořádku. Je to bezvýchodná situace? Není. Protože my často podceňujeme svůj vliv, který máme na oblast vztahů, ať už je to partnerství, anebo jsou to i vztahy další v našem životě, s našimi dětmi, s našimi spolupracovníky, kolegy, nadřízenými, podřízenými. A my máme v rukou docela výraznou část toho, co se v těch vztazích odehrává. I když si to na začátku nemusíme myslet, respektive nejsme si plně vědomí toho, jaký vliv na vztahy máme. A když si přejeme ten vztah zlepšit, řekněme vztah partnerský, tak máme poměrně výrazné pole působnosti tím, že začneme měnit sebe sama. A to není jenom domněnka ani fráze, to je reálná zkušenost, kterou mi potvrzuje i mnoho žen, které v uplynulém roce absolvovaly program Láska je tvůj zdroj, který je pouze pro ženy a je zaměřený na to, aby ženám pomohl, jak se lépe a ukotvit v sobě, jak se víc naladit do lásky k sobě, vnímání sebe sama, takového radostného užívání si sebe sama. Nejenom přijetí, ale opravdu uctění toho, kým jsme. A na to je zaměřený ten program. Na to, abychom přijímali sami sebe ve svých emocích, ve svém těle, ve své kreativitě a také v neposlední řadě léčíme vztah s maminkou, protože ten hodně určuje to, jakou ženou jsme a jak žijeme svoje ženství. No a víte, co se děje? A já mám moc velkou radost, že to můžu říct dneska už na základě výpovědí mnoha žen, pro které se stalo to, že zaznamenali výrazné zlepšení ve vztazích. Ať už to byl vztah s maminkou, který je velmi důležitou a velmi výživnou součástí toho programu, tak je to ale i vztah s partnerem, který jsme jako takový ve vztahu vůbec neřešili. Ale on se by the way, jakoby vedlejším efektem, může zlepšit také. Jedna žena například psala, že se teď cítí od mužů mnohem víc opečovaně. A myslela tím muže obecně, že se k ní muži najednou jinak chovají, že k ní jinak přistupují a že se jí žije s mnohem větší lehkostí. A další ženy psaly, že se vztah s partnerem začal zlepšovat, i když na začátku byl poměrně výrazně neuspokojivý. A současně došlo i k tomu, že v několika případech, o kterých vím, to došlo
i k rozpadu vztahu. S tím, že to nebyl vliv pouze několika málo týdnů, ale byl to už mnoho let nastartovaný proces, který se jakoby uzavřel tím hlubším vstupem do toho, kým jsem já sama. Hlavně vám to chci říct proto, abyste věděli, že opravdu máte ve svých rukou, jak k vám přistupují ostatní lidé. A pokud byste si přáli, aby k vám přistupovali s větší úctou, s větším respektem, abyste měli víc prostor na to být sama sebou, abyste měli volnější ruce pro to, co vás těší a co vás baví, abyste se cítili lehčeji a radostněji, tak opravdu vám k tomu v uvozovkách stačí, když začnete víc s láskou a respektem vnímat sebe sama. Respektovat to, jak se cítím. Respektovat to, jak vypadám. Respektovat to, kým jsem. A nejenom to respektovat, ale opravdu to ctít a radovat se z toho. Protože to je naprosto zásadní v tom, jak k nám pak přistupují další lidé. A když sami k sobě přistupujeme sněhou a úctou, to si pište, že se to vyzrcadlí ve všech ostatních vztazích. Nejenom v tom vztahu partnerském. Protože vy skrz svoje vlastní vyjadřování a vyzařování, jak kdyby dáváte ostatním návod na to, jak se k vám mají chovat. A to, jak se k vám chovají, jde ruku v ruce s tím, jak se k sobě v duchu chováte vy sami. Nad čím přemýšlíte, co cítíte, co si v duchu říkáte, jaké vnitřní dialogy vedete. A mnoho z nás nevyrostlo v úplně ideálním prostředí, takže ty vnitřní dialogy nebývají zrovna podporující a my si někdy přehráváme to, co nám vyčítali naši rodiče, vychovatelé, a jak kdyby si to pak už říkáme sami sobě a sami sebe oslabujeme a dáváme dolů. Ale to, že jsme měli takový otisk v průběhu naší výchovy a našeho života, zdaleka neznamená, že to tak má zůstat na pořád. Protože my máme současně i možnost zvědomění toho, co se v nás odehrává, a máme možnost přepisu toho, jak přistupujeme k sobě a jak komunikujeme sami se sebou. A právě na to jsem vytvořila program Láska je tvůj zdroj. Je to 4-týdenní online program pro ženy s mým živým doprovodem. A v minulém roce tím programem prošlo zhruba 1000 žen. A za několik málo dnů, 2.2., otevírám tento kurz už po třetí. A srdečně vás do něj zvu. Pokud byste za zhruba měsíc chtěli zažít docela hluboký posun v sobě sama. Pokud byste chtěli třeba i vyléčit to, co ve vašem životě nebylo úplně ideální a co vás až už vědomně nebo nevědomně drží zpátky a stahuje zpátky. A pokud byste v sobě chtěli dát víc prostoru pro radost, lehkost, péči, spontaneitu, tvořivost, tak je ten kurz právě pro vás. Kromě inspirace, kterou do něj vkládám ve formě videí, ve formě prožitkových meditací, které vás každý týden posunou kus dál v sobě, v něm najdete i mou aktivní živou podporu, reakce na vaše komentáře, na vaše vstupy, na vaše otázky, odpovídám v průběhu celého měsíce. A také tam najdete velmi láskyplnou podporu ostatních žen. A já ke každému tomu kurzu sbírám i zpětné vazby. Rozesílám ženám dotazníky, do čeho s tím programem vstupují, s jakým záměrem, v jakém rozpoložení. A pak mě i zajímá, co jim kurz přinesl a co jim dal, i co by třeba potřebovali ještě vylepšit, tak aby jim to přineslo ještě víc. Takže já z těch zpětných vazeb vím i o všech těch úžasných změnách, ke kterým už došlo, změnám ve vztahu k sobě, změnám v tom, že ty ženy prožívají víc lehkosti a lásky.
a i to, že se to odráží v jejich ostatních vztazích. A mnohokrát bylo zmíněno i to, jak velkým přínosem je právě ta virtuální skupina, facebooková, uzavřená ostatních žen. A opravdu je to velmi láskyplné pole. A to psaly i ženy, které říkají, víte co, já moc Facebook jako nemusím. A taky mě překvapilo, jak moc silný to je, protože jsem si myslela, že online kurz nemůže jít do takové hloubky, ale tenhle šel. Takže je to něco, co pokud dovolíte, pokud si na to uděláte ten prostor, a teď nemyslím jenom časový, ale emocionální, tak vás může vést do opravdu velké hloubky, může vám pomoct odložit to, co vás dlouhodobě drží zpátky a můžete nově a s větší lehkostí a radostí poznat sebe sama. Opravdu ze srdce vás do toho kurzu zvu. Můžete se k němu dočíst víc na mém webu denisapalečková.cz pod odkazem Láska je tvůj zdroj. Začínáme už za pár dní, 2.2. A já budu moc ráda, pokud vstoupíš. Na webu najdeš nejenom popis, co tě čeká v jednotlivých týdnech, ale najdeš tam i mnoho zpětných vazeb od žen, které tím seminářem už prošly. A to ti dá takovou lepší představu i o tom, s jakými tématy tam ženy vstupují, nebo s jakými tématy se posunuli dál. Tak to je moje srdečná pozvánka a já už se moc těším, až se začnu vídat virtuálně s další vlnou žen, které jsou v kurzu Láska je tvůj zdroj.